Holky, kluci, kamarádi, mně se právě splnil sen. Nastala ta příležitost navštívit Brusel. My už byli v Itálii a my zase v Anglii. A to všechno jenom díky Evropské unii. Tohle ale není všechno, tyhle známé zájezdy. Členství zde nám přináší mnohé další výhody. Třeba můžeme řešit fyzikální zákony. Tohle stále není všechno, jsou i další možnosti. My vám vřele děkujeme za všechny ty radosti.